Nyní bychom se podívali na největšího představitele merkantilistů, což byl Thomas Moon. V budoucnu se seznámíme s člověkem, který se jmenoval Adam Smith. Adam Smith, říká se mu otec moderní ekonomie, velice významná osobnost. A právě když Adam Smith polemizoval s merkantilisty, to znamená říkal, co dělali špatně, co dělali dobře a tak dále, tak výhradně vždycky polemizoval právě s pracemi Thomase Moona a s jeho názory. To znamená, i to svědčí o tom, že Thomas Moon byl z hlediska merkantilistů opravdu hodně vážený a byl to ten největší představitel. Thomas Moon byl ředitel východoindické společnosti, to znamená rozuměl velice dobře obchodu, byl to praktik, jak už bylo u merkantilistů zvykem. A Thomas Moon měl na svou dobu velice převratné myšlenky. Například jedna z těch myšlenek bylo to, že říkal, že celková bilance země, to znamená Anglie, by měla být aktivní. Jestli vzpomínáte, my jsme si říkali, že když tady máte Anglii a tady bude nějaká země jedna, tak merkantilisté vlastně tvrdili, že obchodní bilance s každou zemí by měla být aktivní. Jinak řečeno, s každou zemí musíte mít export, to, co tam vyvezete, větší než import, to, co dovezete. Jinak řečeno, pokud tady v Anglii něco vyrobím, dovezu to takhle do země 1, bude to třeba v hodnotě 200, a pokud z té země 1 dovezu něco v hodnotě 100, no tak je to v pohodě, protože tím pádem ten export 200 je větší než ten import 100. Jinak řečeno, tady s tou zemí má tím pádem Anglie stovku té aktivní bilance. Jinak řečeno, o stovku prostě export převýší import. Takže ta bilance s touhletou zemí 1, která ta bilance se počítá jako export minus import, je teda kladná, aktivní, to znamená plus 100. A právě merkantilisté dříve tvrdili, že takhle by to mělo být s každou zemí. Jenže Thomas Moon naopak tvrdil, že nejde o to, aby to bylo s každou zemí. Že třeba můžete mít zemi, kam prostě Anglie něco vyveze za 150, to znamená to je export, no a import bude 200. No to znamená, že vlastně tadyhle je pasivní bilance, ta obchodní, protože export 150 minus import 200 je minus 50. A Thomas Moon právě říkal, že tohle to nevadí. Merkantilisté dřív tvrdili, že s každou tou zemí to musí být aktivní, ale právě Thomas Moon tvrdil, že je důležité, aby ta celková bilance, která je v tuhle chvíli teda plus 50, byla aktivní. To znamená za celý ten obchod. To znamená, nemusíte mít aktivní s každou tou zemí tu bilanci. Což bylo na tu dobu opravdu docela převratný. A potom další taková převratná myšlenka byla, že my jsme si říkali, že když dochází k exportu, tak to znamená, že ta Anglie něco vyveze třeba do Francie, nějaký výrobek, tam ho prodá a ty peníze jdou zpátky do Anglie. Že takhle je to v pořádku, tak to prostě merkantilisté chtěli. A v té Anglii se hromadily ty peníze, které se neměly už nikam dál vyvážet, měly prostě zůstat v té Anglii. No a tohle to právě dělá export. No a import dělá vlastně opačnou věc. To znamená, ta Francie něco doveze do Anglie, nějaký jeden výrobek. V Anglii za to někdo zaplatí. No a ty peníze putujou, že jo, zpátky k tomu výrobci do té Francie. To znamená, že takhle ta Anglie přichází tím importem o ty peníze. A právě proto oni vlastně merkantilisté říkali, ne, musí prostě vždycky být export, hlavně export, který vlastně přináší ty peníze k nám do Anglie. To znamená, export Anglie musí být čím dál tím větší a větší a větší a tím pádem ta Anglie, že jo, bude mít víc a víc peněz. No a právě Thomas Moon přišel s tím, že to není pravda, protože merkantilisté podle něj si dříve neuvědomovali podstatu reexportu. Co to znamená? Tak, dejme tomu, že zase tady budeme mít Anglii. Tak, dejme tomu, že tady třeba bude Francie. Tak, OK, a dejme tomu, že tady bude třeba Nizozemí, Holandsko. Tak, a jak to vlastně fungovalo? V podstatě šlo o jednoduchou myšlenku. Šlo vlastně o to, že Thomas Moon říkal, hele, vůbec nevadí, když to bude fungovat takhle, že ta Francie doveze nějaký velký množství, třeba za 300, do Anglie. Protože pokud to, co dovezla Francie do Anglie, jo, ještě takhle, dejme tomu, že třeba export bude výši 100, ano, tak, a teď vlastně ta Francie doveze za 300 něco do Anglie.
A právě Tomáš Mund říkal, hele, to nevadí, že prostě s tou Francií máme, že jo, tu pasivní bilanci, protože je to zase 100 minus 300 je minus 200, takže jsme prostě v minusu. OK, to ale nevadí. Nevadí to, že ten import z té Francie do Anglie, tak z té Anglie odčerpal peníze, protože za ty importované statky se muselo zaplatit a ty prachy jdou zpátky do Francie, tomu výrobci. No a tady vlastně šlo o to, že Smith vlastně tvrdil, hele, ale to vůbec nevadí, protože my, pokud těch, to, co jsme naimportovali, byly suroviny, třeba jako koření a podobně, tak my je v Anglii můžeme vzít, můžeme s nima něco udělat, to znamená přidat nějakou hodnotu, to znamená začlenit je prostě do nějaký výroby a tak dále, a tak dále. A vlastně je potom můžeme vyexportovat třeba do další země, no ale už v hodnotě, jo, třeba plácnu 600. No a najednou se vlastně stane to, že když si to spočítáte jakoby celkově, tak export je vlastně kolik? 600 plus 100, že jo? Takže 600 plus 100, takže export je 700. A když odečtete import, jo, 300, no tak jsme 400 v plusu, ne? Jo, takže super. Jo, ale tady šlo o to, tady šlo vlastně tady o tu část. Jo, to znamená, že právě tohle je reexport, že vlastně vy něco přijmete, jo, a potom to vlastně reexportujete, že to potom vyvezete ještě do další země, že to v té Anglii nenecháte. No a to tady právě o to jde. To znamená, že když vlastně Anglie bude schopná přijímat třeba suroviny a další věci, nějaký materiály, ze kterých třeba dokáže něco jakoby přidat jim tomu nějakou přidanou hodnotu a dokáže z toho udělat nějaký skvělý výrobek, který může dovážet zase do dalších zemí. Takže to nevadí, že z té Francie bude ten import obrovský. To nevadí, že ta Francie Anglii odčerpává peníze, protože jakmile ta Anglie to prodá do toho nizozemí, tak z toho nizozemí, že jo, přijdou prachy ve výši 600 potom ve výsledku. Takže to vůbec nevadí, že Francii tam museli 300 zaplatit. Takže tohle to bylo opravdu zase jako revoluční myšlenka, protože tady už se dostáváme k tomu, že se vlastně k něčemu, že uvažoval se tím způsobem, že k nějakým výrobkům nebo surovinám se vlastně může přidat nějaká přidaná hodnota, a to znamená něco užitečného. A jako když z mouky prostě vyrobíte, jo, řeknu třeba rohlíky, zjednodušeně řečeno, a potom to vlastně můžete ty rohlíky vyvážet někam dál. No a tím vlastně celkově ten obchod prostě tímhle tím způsobem může fungovat a ve výsledku prostě ta Anglie bude bohatnout. No, takže si všimněte, že ten Thomas Mund měl opravdu revoluční myšlenky, i když nám to třeba přijde tak jako dneska možná už samozřejmý, že prostě ten obchod probíhá všemi směry, ale dřív to prostě tak nebylo. Takže tohle to byl Thomas Mund a jeho základní myšlenky.